Číslování stránek vkládáme na kartě vložení v části záhlaví a zápatí, kde vidíte číslo stránky. Rozkliknete a tady si můžete už vybrat, kam vlastně číslo stránky chcete umístit. Buď ho můžete umístit do horního okraje stránky, to znamená do záhlaví, nebo do dolního okraje, neboli do zápatí, nebo na okraj stránky, to znamená vlevo nebo vpravo, anebo tam, kde aktuálně stojíte kurzorem. Nejčastější varianta určitě bude dolní okraj stránky a zase si můžete vybrat, jestli chcete vlevo, uprostřed stránky nebo vpravo. Já zvolím uprostřed stránky a vidíte, že Word nám do zápatí vložil číslo stránky a vždycky začíná od číslovky 1. Pokud budete takhle spokojeni, stačí dvakrát kliknout do textu a číslo stránek vám tady zůstanou dole. Pokud budete chtít číslovat nějakým jiným způsobem, ale pořád od první stránky vašeho dokumentu, půjdete zase na kartu vložení, zase na záhlaví a zápatí číslo stránky a vyberete formát číslování stránek. Tady můžete nastavit, jestli budete chtít klasicky jenom čísla 1, 2, 3 nebo s pomlčkou 1, 2, 3 nebo ABC nebo římské číslice. Já to nechám takhle klasicky, ale vím, že do dokumentu budu vkládat ještě dvě stránky, to znamená, že tahle ta aktuální moje teď první stránka vlastně nebude první stránka, ale bude to už třetí stránka. To znamená, že já si zaškrtnu začít od, vyberu číslo 3, začít od trojky, to znamená ne začít od stránky číslo 3, ale začít od čísla 3 na první stránce. Potvrdím. A vidíte, že na první stránce dokumentu mám číslo 3. Na druhé stránce dokumentu mám číslo 4, na třetí číslo 5 a tak dále. Číslování stránek od nějaké jiné stránky než od první se budu zabývat v dalším videu. A ještě vám ukážu, pokud budete chtít číslování stránek úplně vymazat, tak opět karta vložení. Číslo stránky a odebrat čísla stránek. Číslo stránky zmizela a to je vše k číslování stránek.